Zdravím lidi, vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasadám něčím a čeká ostatní lidi jenom mavlí. Kurva. Často se mě lidi ptají. Martine, proč si říkáš ta prostor kanibal? No já musím odpovědět. Do píči. Já si rozdíl mezi mým jménem. Často se mě lidi ptají, no já musím odpovídat. Don't be cheap.